Mně bylo tak 9, sestře 5 a bráchovi asi tak 8, 7. Utíkali jste někdy? Mhm. Hlavně na hranici. Už to bylo jako blízko na hranice. A tak to jsme fakt museli utíkat. Hodně utíkat. To oni řekli davaj a my jsme museli běžet. Teď prostě jsme nevěděli, jestli za námi někdo je. Nebo oni chtějí, aby jsme utíkali. Prostě jsme museli utíkat.